Dobrý den, milé děti. Vítám vás u druhého vyprávění, ve kterém se začneme učit noty. Ve škole píšeme normální abecedu. A, B, C, D, E a tak dále. Asi 30 písmen. V hudbě je abeceda odlišná. Máme takzvanou hudební abecedu. A, H, C, D, E, F a G. To je všechno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 písmen. Písmeny hudební abecedy označujeme jednak noty a jednak klávesy. Tady snadno nahlédneme, proč máme jenom 7 písmen. Protože je jenom 7 různých bílých kláves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta osmá klávesa už je stejná jako ta první. To už se opakuje. Říkali jsme, že hudební abecedou označujeme noty. Čili co je to nota? Nota je taková značka, která nám říká, kterou klávesu máme zmáčknout. Lidé kreslí noty různými způsoby. Někdo dělá kolečko, někdo takové pokličky, já kreslím vajíčko nebo rugbyový míč, jak chcete. A hudební skladatelé ty píše jenom takovéhle blešky. Máme celkem 4 druhy not. Jsou to 4 rozdílné obrázky. Jednak je to nota celá, tomu se říká hlavička. Nota půlová, ta má ještě nožičku, to se mně moc nepovedlo. Nota čtvrťová, ta má tu hlavičku vybarvenou, nožička je stejná. A ta čtvrtá je osminová vybarvená hlavička, nožička a ještě praporek. Tyhle noty píšeme do notové osnovy. Notová osnova je 5 linek. Ty linky číslujeme od spoda. 1, 2, 3, 4, 5. Máme 5 linek a 4 mezery. 1, 2, 3, 4. Na začátku notové osnovy je houslový klíč. S tím si nedělejte velké starosti, jenom pamatujeme, že je houslový, pak jsou ještě jiné klíče. A noty kreslíme buď do mezery, anebo na linku. Nota v mezeře vypadá takto. Na lince vypadá takto. Vidíte, že se nedotýká ani té vrchní, ani spodní, tak asi do poloviny té mezery. Když už by nám linky nestačily, protože na klavíru je těch kláves spousty, můžeme si udělat pomocnou linku. Takhle vypadá
nota nad první pomocnou linkou, anebo pomocnou linku pod osnovou. Takhle by vypadala nota na první pomocné lince pod osnovou. Hudební abeceda začíná notou A, čili my také začneme touhle notou. Učitelé nebo pedanti říkají nota A1. Nota A nebo A1, jak chcete. Nakreslíme si notovou osnovu. Onen houslový klíč. A řekneme si, že nota A1 leží ve druhé mezeře. Nakreslíme si všechny čtyři druhy not, které jsme si před chvílí řekli. Nota celá hlavička, nota půlová hlavička, nožička, nota čtvrťová vybarvená hlavička, nožička a nota osminová vybarvená nožička, praporek. Abychom si dobře zapamatovali, kde nota leží, máme na to takovou říkánku. A ve druhé mezeře ladí všechny v opeře. Je to zpočátku trošku nesrozumitelné, popřemýšlejte o tom. Abychom si řekli, kde tu notu A1 zahrajeme na piano, uděláme si takzvané papírové piano, zkráceně papír piano. Vemu si A4 a přehnu ji na půl. Vím, že budu potřebovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dáme tam i tu osmou klávesu, aby byla takzvaně oktáva, aby to bylo uzavřené. Budu potřebovat 8 kláves. Teď mám dvě tlusté. Ještě jednou přehnu. Teď mám 4 klávesy hubenější. Tak ještě jednou přehnu. Už mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, už mám kýžených 8 kláves. Tu A4 si ještě dáme tak jako na půl. Můžeme začít papír piano vybarvovat. Tohle jsou ty naše bílé klávesy. A píšeme si do nich hudební abecedu. A, H,
C, D, E, F, G, A. A teď vám řeknu jednu zásadní věc, to je velmi důležitá informace. Ta klávesa C leží ve středu našeho piana, to znamená dvě černé vlevo. Dvě černé si nakreslíme. Jedna černá, druhá černá. A už snadno podle toho poznáme, kde je ta klávesa A. Je od toho C dvě klávesy vlevo. C, H, A. Čili vidíme, že Ačko je, jak jsou ty tři černé klávesy, tak od té třetí vlevo. Tadyhle to bude třetí černá. Ačko je od ní vlevo. Jinými slovy, HC tam černá není, to můžeme protáhnout. Stejně tak EF tam černá není. A naopak FG černá je. Tady mi to ujelo. A ještě můžeme tadyhle kousek té černé u Ačka si nakreslit. Tak. Tak tohle je naše papír piano. To nevyhazujte, budeme ho ještě potřebovat. Velká výhoda klavíru je ta, že jakmile najdeme jednu klávesu, tak už známe všechny, protože ty klávesy jsou pořád stejné, ty se opakují. To u jiných nástrojů není. Tady prostě ty klávesy vidíme na první pohled. Tak to by pro dnešek mohlo stačit. Tady jsem vám připravil domácí úkol. To je důležitá věc. Máte na to týden. Za prvé, nakreslete notovou osnovu a houslový klíč. Za druhé, do osnovy nakreslete notu A1 celou půlovou čtvrťovou osminovou. Za třetí, popřemýšlejte o říkance, proč A ve druhé mezeře ladí všechny v opeře, co tím chtěl básník říci. Za čtvrté, udělejte si papír piano a napište na něj hudební abecedu. A za páté, na svém piáně najděte všechny klávesy A. Tak, milé děti, děkuji za pozornost a za týden nashledanou.